Ne, ty vždycky takový názor lidi, vítám vás u dalšího videa. Tady je Angel a se mnou je tady Avavě a minule jsme bla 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 a nenecháš mě ani pozdravit, víš? Dobře, tak teďka mi to ukáž tak, jak by jsem to měl říkat. Ne, ty to budeš natáčet. Ne, já už to dávno natáčím. Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Angel a dneska je tady s námi opět Avavě. Čau. A právě jsme slyšeli, jak vás mám ode dneška zdravit, takže pokud se vám tahle Avavyho verze líbí, tak já nevím, tak skočte do zdi. Tak je furt skáčeš do zdi. Já nevím, to je jedno. Já hlavně nevím, kde jsem, čili Avavy se nám tady někde ztratil a já vůbec netuším, kde je. Takže kdo najde Avavyho, dostane 5 kg. Jasný. Na tady se okolo je do zdi. Kurňa. Tak se nemluví. Kurňa se neříká, kurňa se kupuje. Tak oni na mě utočují ze všech stran, tady stojí skeletoní, creepři, zombíci, já jsem tady obestavený a čumím na mě, na ně. A proč na ně čumíš? Nebezpečný, to bys neměl dělat. A já možná najdu za chvíli nějaký diamanty. Tak pojď nahoru, mě už tady nebaví. Moment, hledám diamanty. Až tě najdu, tak tě najdu, zatím jsem našel nějaký zahe. Hej, já ještě umřu, tak ztratíme ten diamantový krumbáč, a to by se ti nelíbilo. Proč, mám už všechno, co potřebuju. Kromě toho diamantového krumbáče. To je tady zástup těch zombíků. Čiže se ke mně nedostanou. Ježíš, tak bojuj, to zvládneš, já ti věřím. Poslední statečná holka. Hej, já našel zlato. No a teď jsou všude kolem mě stateční holky. Já otevřu ti to. No. Tak jo, tak bojuj. Co to bylo za ošklivý zvuky? Bojím. Avavy, zachraň mě! Teď jsou škaredý zvuky! No, za to já nemůžu, tady jsou tak škaredý zvuky. A jsou to je škaredý holky. Ty. Takový ty hubený anorektičky. Anorektičky. Ty nemáš rád anorektičky. Co to je? Jo, dobrý. To bude anorektička. Nemám rád anorektičky. Jo, počkej, ty myslíš skelíky. Jo. No, já taky nemám rád anorektičky. Tam bohužel znám až moc anorektiček. Já znám až moc opaků anorektiček. Chodí k nám do třídy. Já znám moc anorektiček. Do naší třídy chodí taky sami zvláštní lidi. Buď to tam chodí takový špekouni, anebo tam chodí gypsy lidi. A když tam je nějaký člověk, který je normální postavově hubený Čech, tak to jsou takový ti falešní kámoši, co ti buzerujou furt, kradou ti svačiny a podobně. No, oni ti kradou svačiny, jo. Já bych jim nalískal normálně. Já bych jim úplně normálně nalískal. Já bych se s nima vůbec nesral, na hlavě. Proč jsi se s nima tak sereš, ty máš snad rád, když ti tohle dělají. No, úplně. Ty proč se s nima tak sereš? Už jim chceš nalískat. Ukázat jim, kdo je král tady. Toho. Zvěřince. Harému. Nebo já nevím, jak tomu říkáš, to je komedii. Hej, já asi umřu. Fakt? A kdo tě zabije? Já to nevím. Tak už pojď, už je na časti trochu. No jo. Jsem tady schovaný ve vězení. Au, au, au. Počkej, ty fakt nemáš žádný chálky ani. Poslední jsem přes hlubou směru. Že ty jsi hodně v háji. No. Úplně. Doslova úplně. No já teďka nakopuji ještě nějaký dřevo a pak jdu k tobě, akorát nevím, kterým směrem seš vůbec. Ahoj. Takže já jsem se úplně totálně ztratil. Takže hlavně musíš se vrátit tou chodbou, kde jsme minule se snažili nakopat diamanty. Teďka ti jde naproti zombík. No super, a. Jenomže já vůbec nevím, kde jsem. Kdybych věděl aspoň to. Na jakých jsi souřadnicích? X376 i 24. Počkej, takže to jsi přesně nade mnou. Já jsem 376.
A počkej, a Z? 277. Já jsem 221. No počkej, a výška? 27. 24. Hej jo, já vidím nějakýho zombika, hej, tak to budeš asi někde kousek od něj. No, vzhledem k tomu, že jsem 50 kostiček od tebe, tak takovej trošku kousek, no. Jo, už tě vidím, dobrý, jsi správně. Jo, to byl asi ten zombík. Teďka pojď nahoru. Moment, jako po tady to železo. To jsme možná přichni. Další zombík tam vidí. To si čo? Další zombík na tebe jde. Žádně nevidím, a tady ještě lapis lazuli. Aha, už ho vidím. Čau kámo. Jo, mám 20. level. Nedívej se na mě. No se na tebe nemá dívat, ježišmarja, ode mě. Bacha, co to bude creeper? Já vím, a je za mnou netopír. Nebo motýl. Au. Tam už to musíme dát torčky. Můžu se tě zeptat, proč jsi tady tak zabarikádovaný? Protože po mě jdou pavouci a já nemám žádný jídlo a za chvilku umřu. Kašli na pavouky, já ti dám najíst. Já ti dám najíst. Ne, meší házet nechci. Hodil jsem ti něco? Ne. Ne, že mně se zdá, že je ten server strašně zalagovaný. No. Tak na ještě toto. Melonky. I love. Tak co dál? Já myslím, že bychom mohli někam vyrazit. Mohli, no. No, mohli. Ale už sakra hned. Mohli bychom vyrazit domů, abychom přežili. Hej, já mám mají šípy. Tak to je férové. Jsi zabil, stají. Se zabil. Ej, co tam stavíš, prosím tě? Barikády. S někomu ublížíš tady. Je ten spawner tak zvedl. Če, to je úplně brutální toto. Pojďte. Počkej, tam je spawner. Kde je spawner? Tady je spawner. Utekla. Už jsem tady udělal spawn. Já jsem vypadal až nahoru. Kde jsi ty? Já jsem právě teď zničil spawner. Přišel jsem o meč. Já mám jeden navíc, pojď. Ježiš, vypadni. No super. Prý vypadni, takhle mi nadává dvě ještě ke všemu. Ach, je tam pavouk vedle tebe. Napravo, tam nalevo. Já s ním pokecá dvě, nebo mu říct dvě, jak je strašně krásný. Nebo pohladit na hlavě, nebo mu oblíznout nohu. Třeba. A víš co udělám? Já půjdu sem. Protože tady jsme ještě nebyli. Teda doufám. Ho, fakt že ne. Třeba najdeme diamanty. Nebo třeba já najdu diamanty. Já vůbec nevidím. Jde po mně 10 miliarda creeperů. 400 skeletonů. A dochází mě meč. A asi to je chcípnu. Já jsem... Kam jsem se to sakra dostal? Vypadněte! Jsi citlivka, prosím tě, neumírej. Tak jo. Já tě nevidím. Aha, už tě vidím. Čau ty citlivko. Ale náhodou dostali jsme se dobře, takže míříme dál. No to teď tomu, že za malou chvíli zemřu. Nezemřeš, prosím tě, se najez. Nech toho. Kde jsme výšce? Jsme ve výšce 23, takže... Ne, teď jsme 23, no. Hej, tak... Hej, nedáš to tam, to s tím, jak mě máš zdraví, že ne? To jsem tam už dal, ale to je jedno. Hej, tak pojď za mnou někam.
A já vůbec nechápu, kam jsi šel. Do díry. Teď do té v zemi. Lagi! Jo, přesně do té v zemi. Ne, jo. Jo, tady, můžeš mě vidět. Ahoj, vidíš mě? Jo. Super, to jsme rádi. Jsme rádi, že nám voláte. For English, please press 9. Já lezu. Horka. Ty nevzal ani jedno. Nevím, ale za tebou z druhé strany je další. Železo. To se takhle, že creeper. Hej, ale tady se mi to normálně líbí, po celém to musíš vidět. Je ten creeper nebo ten skeleton? Jo, creeper skeleton, ale ty nová nech. Kamušky. Další disk. Ty jsi fetiš na disky. Disk? Říkám, že chceš disk. No a že chceš fetiš na disky. Ale teď mi se mi to takhle, aaa, sakra, co to bylo, aaa, proč to bylo, aaa, ty nemáš helmu, aaa. Jo, kde mám helmu? No, kde máš helmu? Jsi helmu. Nic jsem neřekl. Ježiši, dělej, co tady pod nama. Ukáž? Počkej, zkusíme to zapálit. Tak, co si hovno je to? Ne, počkej, já si musím udělat meč. Jinak jsem tady v crashu. Chceš taky meč? Nebo něco? Ne, ne. Mám docela dobrých pár skvašených slimáků, jsou skoro tak chlupatí, no, skoro jako já. Já nechápu, odkud po mě jde ten skeleton. Aha, já nechápu, proč jsem tam nechal ten. Crafting table. Ano, crafting table. Přesně, crafting table jsem tam nechal. Dobrý, jdu zkoumat jeskyni. Takový lagí, že? Zechni. Jsem ho netrefilaný. Jsi ale lamka. Brědole. Lamky mojí mamky. Tak, ještě jeden krompáčik. A ještě jeden mečík. Jinak všichni víte určitě, jak se vyrábí meč, krompáč a podobně. A kdo z vás sleduje naše videa na YouTube, tak bych vám doporučil ještě sledovat naše videa na Facebooku. Odkazy máte pod videem, nebo by tam asi měly být, a jestli tam nebudou, tak se omlouvám. A... No ale já je tam teda dávám. Cože? Že já je tam poctivě dávám. No já je tam taky dávám teda, když můžu. Výpadni ty. A oček to tobě jde. Hej, zlato! Zlato, tam je zlato! Spawner. Já vím! Došlo mi to! Vy po mně začali všichni. A dobr. Kašli na to, nedělej haratěry za mnou. Tak jsme někdy byli, ne? No já nevím, ale tohle je nepříjemné. Padni. Jsem dostal bytek jak prase. Vypouchni. Hej, ono je tak těžké s těma lagama je zabít. Ofo. Jsi nevěděl. Jsi teď. Těžkost 500. Hej, bože jo, tady jsme fakt byli. Hej, nenaberem někde vodu a ještě nevykopem tady nějaký ten kobl. Teda kobl, co to kecám, víš co myslím? No máš jedno dřevo, prosím tě. Já mám dost, dřeva. Mám dost styků. No ale já potřebuji dřeva, normální dřeva. Kde seš? Tady za tebou. Aha. A já nemám dřeva, já mám styky jenom. A ze styků jde udělat dřevo, ne? No, cože? Ze styků jde udělat dřevo, ne? Nejde. Ze čtyř. Nejde. Pak ne. Teď to zkouším. Pak to nejde. Aha. No, na co chceš ty styky? Máš crafting table? Ano. Tak mi ho hoď, prosím, já si potřebuju udělat železo, teda kyblíček. Železo! Kyblíček mám, počkej, kyblíček mám. Na co ho chceš? Zabydlili jsme se na berlávu. Co bude hodit? Na berlávu. A já jdu kopat. Si nenajdem nahoru diamanty. Počkej, kam hodil ten kraftáček? Hodil. Ale kam? Tam. Někam ho polož.
Kde je? Viděl jsi to? Jo. Strašný lagy. Moc jsem se bál. Hodil někam, ježiš. Potřebuji udělat ještě jeden ten blíček, abych se mohl nabrat ještě jednu lávičku. Tak, a je to. Mám dva kyblíčky s dvouma lávičkama. Tak počkej, co tady děláš, tady už jsme byli. Já se jdu podívat tam nahoru, tam bylo železo a celkem se mi to tam i líbilo. Kdyby tam nebylo tolik pavouků, bylo by to úplně best of. A ne, tak já tam nejdu. Já si musím trochu healnout, tak tam půjdu. Jsi jídlo, já teďka mám něco. Mám taky, dobrý, pohoda. Já mám mají zombičí maso při nejhorším. Já se healnu a to bude v pohodě. Mhm. To není dobrý zvuk. Šmejde! A tam je creeper. Já ho vidím. Mám lagy jako prase. Jako švédský prase. A mě došly šípy. To je úžasný. Teď mám taky lagy jako prase. Dobře, zabil jsem creepera. No, lopatu, představ si to, že nemám lopatu. Kam si dál? Ne, ne! Láva! Voda. Živej. Jo. Já jsem zahořel. Láva, voda. Ha! Počkej, počkej. Pavok, skeleton, já jsem to chtěl vidět. Ten fight. Počkej, on bojoval pavouk s skeletonem. Hej, za člověk nemůže ani vklidu najíst. Ale v realitě. Ne, nemůže, ve, protože tady není každou chvíli mu skočit na hlavu nějaký idiot. Ježiš Maria! Víš kam ješ? Jdeš na lístí. Tak a teď potřebuji. Hajzle, hajzle, zrůdo. Teď se musím nějak rychle dostat nahoru. A na to kašlu, použiju starou dobrou hlínu. Aha, já našel ten spawner. Fakt? Já budu zničit. Jsi moc sere. Ježiš, kde jsou ti pavouci? Spawner byl zničen. Hej, oni jsou tak nějak divně zalagovaní, že já tomu fakt nerozumím. Aha. Co teď vyhodíme? Má tohle. Hej, nemáš nahoru uhlí. Hej, jak se dělá zapík? Potřebuješ flint a železo. Jo, díky. Ne, neděkuj. Poděkuj tomu chlupatému. Mám novou zbraň. Jakou? Pyroman. Blázen. Blázen! A sebevrah. Tak co už zničil to spawner? Jasný. Okej. Zajímá, co je tady za tou zdí. Jestli tam něco je teda.
rozhodně by to bylo super, kdyby tam něco bylo. Zatím jsem našel jenom kámen. Gravel. Jo, u mě by bylo fajn, kdybych našel konečně nějaký dia. Jo, tak to já se taky snažil. A to je zbytečný úplně. Diamanty, ve. Diamanty už neexistují. Diamanty jsou věčné, ve. Ježiš, jdi do prdele! Jdi do prdele! Nejdu! Furt bys mě posílal do prdele, ve, já mluvím. Ty jsi strašně prostý mám... člověk. Ty jsi byl creepy, já jsem málem spadl do hlavy. A já vím, já si dělám prděl. Ale chápete to, on za mnou přijde a řekne mě, jdi do prdele, jdi do prdele, jdi do prdele, už jdi fakt do prdele, ve. A co byste mu na to asi tak řekli, jako? Je to velmi vulgární člověk. Proč má takové ještě to svádí na creepera, že? Jo, ještě to svádí na creepla, takhle mě creepla. Takhle mě uráží a pak to svádí tady na nevinné stvoření, ve, které jenom přijde a vybouchne a chová se jak idiot. To zvíře. To. No a pak tady zase začíná nadávat, že to chce do prdele, ve. Chápete to? Lidi, chápete to? Jdi do háje. Nejdu! Já tě chci terorizovat, mě to baví, ve. Ahoj, kamo! Bum! Pičo! Jo, pak to nedává. Já jsem nic neřekl, co se ti zdálo. Jasně. Ne, já jsem hledal tu čestku celou dobu a když se mi konečně objevil, tak hádej, co v ní bylo. Ve. Co? Do prdele, tak teď se málem exnul. Už se vrať dom. Už to není vtipný. Já jsem málem, ale fakt zařval. Já vím. Já mám poslední... Mám tam ten kousíček života. Nebo co to je? Tak. Se nic nedostane, jak bych chtělo. No. Ale co jsem chtěl říct s tou truhlou? Odevře truhlu. Já tam jeden chleba. 6 uhlí. A jedno zlato. Žádný dia, žádný disky. Žádný enchantovací buky. Počkej, a kde jsi našel ten disk? To se snažil zabít skeletonem creepera? No a mně se to dokonce i povedlo. Takže to nebylo jako v tý... To, v tý česce. Ne, blázně. Tvrdý hodiny a hodiny ve posílání skeletona na creepera. A naopak. Hej, já našel lávu. Jo, říká, vedle taky je náš. Proč mě ti creepci tak strašně nemají rádi? A nevím proč. Co to je jich? Já taky nevím proč, ale já jsem jim nic neudělal všeho všudy. Jenom si jich pár zabil. No, teď jsem na ně skoro nejmilejší. Víš, to nechápu. No. Jak skeleton normálně jezdí na pavoukovi. No. A jindy, když do něho střílí, tak ho se zabíjí, tak jako. Jsou věci mezi nebem a zemí, to nepochopí nikdo. Jo, co si mám sakra vzít? Pece mi na prd. Nebudu používat a kvůli jednomu železu budu tady vyhazovat, já nevím co. Ty vole, já jsem se lek. Teď na mě skočil skeleton, teda pavouk, a on to byl ten. No on to byl pavouk, to je hajzl. Myslím, že na mě skočil pavouk a on to byl netopír. To je hajzl. A ono tak vypadá z dálky. To jsou komba komboviče toto. Jo, já jsem to myslel asi takhle. Na ferovku úplně. Tak. A. Dobrý, tam ještě je. Hovna tam je. Tak já jdu do háje. No!
Ne! Odejdi do jiné dimenze! Se ke mně vždycky tak nenápadně přiblíží. A pak mě chce zabít zezadu. To znám. Fakt úchyl, ten creeper. A teď to byl fakt pavouk. Já ještě, že mám ten. Až mi na pavouky, jdi si ženu. Začni hoře, ty... Uchy! Tak, právně, pokud. Hej, ale asi máš tím nějakou pravdu, že čím vyšší level, tím vyšší síla. O můj bože! Tak jestli tady nenajdu diamanty, tak už je nenajdu nikde. Avovi, našel jsem přesně tu jeskyni, kterou jsme celé ty léta hledali. Jeskyni bohu! Super, a kde seš? To jsem trochu přehnal, dobrý, s těma bohama, ale jdeme. Já si pro tebe dojdu. Jak jsi zničil ten spawner, tak jsme teďka tady začali spawnovat pavouci. A jeden mě tady rozšlápl mou farmičku na melouny. Jo. Melouny na jídlo. Avovi, ty seš hovadér. Ale to teď nevadí. To je teď úplně nepodstatné. Podstatné jsou jinačí věci. Vidíš mě? Ne. Slyšíš mě? Jo. To je dobře. Aspoň něco. Ale nevím, jestli to je tím Skypem, že slyším, co děláš. Ne, to je tím Skypem. Já jsem se ptal, jestli mě slyšíš jako takhle, že mě prostě slyšíš. Promiň, mám společnost. Hej, ne, ale našel jsem fakt fajnovou jeskyni. Kolik máš diamantů? Žádný ještě. Ještě jsi našel diamanty, škoda. Mohli jsme si udělat enchanting book. Teď jsem malem zařval. Avovi, vylez na tu hlavní. Si dělej, než mě odsud něco sejme. Dělej. Na hlavní co? Jak máš ten krafták, vidíš mě? Ne. Nahoře. Já už tě vidím, no. No tak sem se dostaň, ale co nejrychleji. Já nevím, jak dlouho tady ještě přežiju. Ale dlouho to asi nebude. Já to mi čestka. Jaká čestka? No po mně pavouci bacha. No tady je čestka, ale ta už je dávno vybraná. No to byl kreper. Ne, ale našel jsem tady fakt fajnovou jeskyni. Tam určitě něco najdu. Počkej, prostě jsem volal, když tady po mně ani nic nechceš. Ale chcu! Dělej! Pojď! Tu jeskyni uvidíš, tak spadneš na zem. Teď to jde fakt po mně. Pacha, zombika tam máš za sebou. Kde? Tady za zdí, se schovává parchant. Ale jsi s tebou na schovku. Ah! Já jsem ti to říkal, že tam je. Ty snad neposloucháš nebo co? Pacha, střílím! Jsem ho sejmul já, heď. XP dostaneš asi ty. Dělej, líná kůže, nebo tě střelím. Hej, zkus na mě zautočit mečem, já potřebuji něco vyzkoušet. To nejmu vůbec, kde seš. No po tady, tají! No a šup, hop! No, a ke mně pojď. Vem. Chceš meč? Ne, mám meč, počkej, creeper. Pojď na mě zautočit mečem. Počkej, já si musím najít a umřu asi. Cože tam má? Hej, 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 zdraví vás Minecraft! Jo, počkej, ty jsi dělal ty tady tohle z toho, to by to šlo. Cože? Hej, ale víš, to byl úplný konec. Ten poslední díl, ježí, Maria, prej, sprchu máš nachystanou. Zlobila se pak hodně. Ne, tam bráze srandy. Ale šli mi šípy. Hej, hoď po mně, pojď se mnou bojovat mečem. Zautoč na mě mečem. A sakra, počkej, já teď... Když to uděláš, tak musíš mířit přímo na toho chlapka. No, a teď na mě zautoč. Ne, ono to většinou funguje na sklíka. No počkej, já zkus to teď. Počkej, já na tebe zkusím zautočit.
Ne, počkej, ty na mě teď zkus zautočit. Aha, teď mi to sebralo jedno srdíčko, a když jsem se kryl, tak jenom půl. To bylo dobrý, tak jdem. Ale dělej, nebo tady usnu. Slyším, mě jde slajma. Tak jdem. Už to vidíš? Si tady nebudou diamanty, tak tě pokřtím. Jak? Močí. Už to chápeš, proč jsem tě zavolal? Jo jo. To je fenomenální okamžik. A teďka mi dej prostě nějaký uhlí. Hej, hej. Vidím zlato, vidím. Jo, dobrý. Hej, jestli tady fakt nebudou diamanty, tak normálně už nevím kde. Protože jsme aj ve správné hloubce, aj ve všem. Hloubka 12. Diamanty, diamanty! Kde? Já je vidím! Acha, já tam jdu. Počkej, musíš to. Hele, já jdu pro ty diamanty, ty běž pro to zlato, jo? Tady jsou taky dia. Kde? Tady a hodně. Jo! Já jsem ti to říkal, sakra. Jo, 4 máme. Proč si myslíš, že jsem tě sem zavolal? Čím jsem si to zasloužil? Proč si myslíš, že jsem tě sem zavolal? Aby mě sestra donesla oběd. Oh, díky. Já mám jeden. Já mám 4. Ty máš 4 od tama. Hej, tak hledej dál, dělej, na co čekáš, tady jich bude víc. A já nemám žádný ty torčky. Hoď mi prosím nějaký uhlí. Hej, tady budou bez tak další diamanty. Ladí, jo. Kají. Jsou? Vidím. On je teďka po mně. Stáhni ty anorektičko hustá. Danke. Se zatím jdu podívat sem. Tam už nic nebude. Myslíš? Já jsem svýho času na konci těch jeskyní nacházel třeba diamanty, víš? Hej, já jsem ty dia tak rád viděl. Počkej, takže už máme aj na enchanták a i na všechno. Jo jo jo. No. Vidíš, že se to vyplácí kamarádice s Angelem. Angel jo, ale najde i diamanty. Já potřebuju ty blbý, hnusný. Co? Mě za to bude dělat trošku jinak. Chci světýlka? Jo. Tak pojď sem. Jsem šel ale na druhou stranu, jo, ty jsi tady. Komu jsi děkoval? Se neříká. Ne. Moji drahocené, předrahocené mamince, která mi udělala jídlo. A jo, taky jsem právě teďka dostal jídlo. Počkej. Tak jo, pojď sem. Počkej. Hodím ti půl staku. Počkej, pojď někam mimo tu lávu. Tady ti to hodím. Máš tam na zemi půl staku. Tak co? Tak. Kam jsi zmizel teď? Víš, prohledávat někam tu jeskyni. A já mám taky lagy jak prase teďka. To nevadí. To zvládneš. No jo. No Mix si chce hrát na schovku. Dostal jsem z něho dokonce i jídlo. Občas to ne. Našel jsem další jeskyni. Jo. Oho! Uhlí, to jsem přesně chtěl. Já jsem našel taky další jeskyni. Ty vole. Já jsem teďka mám skočil do lávy. Jo, já teď tady tancuju nad lávou. Oh, hej, já jsem se lekl, že do ní skočím, já musím si někam dát ty diamanty, já nechci umřít. Víš, jaký je takový ten tanec deště? Tanec deště? No tanec deště, kdy tancuješ, abys přivolal déšť.
Nevím. Právě jsem něco takového málem zažil. Hea, diamanty! Fakt? Já. Tři. Asi. Ale musím si je zabezpečit. Mě teďka creeper. Já jsem věděl, že tady budou další. Hej, tady to začíná být docela nebezpečný. No tak logicky. Nechci, aby si ty diamanty nechali. Počkej, takže mám už čtyři. Aaaaaah! Hajzle! Hej, měli bychom chodit asi spolu. Hoci. Jako, na výpravu. Aaaaah, já si myslím, že v pohodě to zvládáme. Já ne. Ale jo, ta hloubka do bránc už o něčem fakt svědčí. Je to fakt poznat, že... trochu nebezpečnější než normálně. Trochu no. Trošičku. Lag jak prase u lávy. Jediná věc, kterou fakt tak strašně nesnáš. Ale mám 4 diamanty. Já taky. Tak hledej. Určitě tady budou i další. To nebude všechno. Já právě obědvám. Hej, mohli bys mi ten díl zase rozpůjit, protože už začíná být dlouhavý. Já ne. Takže jo, takže to asi ukončíme. Takže vážení a milí, loučíme se s vámi, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud vy nás ještě nemáte odběr a chcete ho a klikněte na tlačítko při odběru. No a pokud budete chtít sledovat i další díly našeho šíleného hledání a bádání, tak v příštím díle se pokusíme s těma diamantama se dostat domů. Takže zatím, čau čau čau! Čau! Zata se v klidu se s nima rozluč. Já v pohodě, já jsem teďka jedu. Čas na rozloučení. Já to ještě nahráváme. Já vím, já tě znám. Já se s nima v klidu rozluč. Tak čau lidi, do té doby se opatrujte do dalšího dílu. Mějte se. Milujeme vás. Ahoj.